Ahoj děti, stranu 32. Nadepsanou C2 zakončíme třetím cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Přečti a vybarvy. Tak, vybarvy do 16 fialových válců. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže je jich tady 10 těch fialových válců, ale těch ostatních geometrických tvarů také. Tak, a do 16 vybarvit. Vezmu si fialovou. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 takže do 16 jsem ještě přidal 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže 10 plus těchhle těch 6. Zvládnete to? Já si myslím, že ano, přerušte video a potom si porovnáme svá řešení. Výborně, tak to řešení i hned ukážu, no trošku je to větší, tak to zmenšíme. Tak, teď už to vidíme. Tak, hlavně to čtení, jestli jste zvládli. Vybarvy do 16 fialových válců, tak to jsme dělali společně. 10 plus 6. Druhý řádek. Vybarvy do 20 modrých válců. Takže 10 plus ještě dalších 10. Vybarvy do 18 žlutých koulí. 10 jich tady máte a přibarvili jste ještě 8. 10 plus 8 rovná se 18. Vybarvy do 17 oranžových jehlanů. Takže 10 a přidali jste 7. No a poslední. Vybarvy do 19 zelených kvádrů. 10 plus 9. No ale vy to nemáte takhle počmářený, jako já jsem to udělal. Tak, tak to vygumujeme. Vy to máte takhle krásně vybarvený. Že ano, že mám pravdu.